Čau borci a borkyně. Dneska si ukážem, jak si dát shadery do nějaké vaší hry. Pokud hrajete třeba FIFU nebo Roblox, tak jenom stačí nainstalovat tuto apku a máte vlastně shadery úplně zadarmo. Takže první si potřebujete otevřít svůj prohlížeč a napsat vlastně do vyhledávacího řádku Reshade. Odkaz máte v popisku. Potom jakmile máte, otevřete tady tu stránku. Po otevření dáte download a dáte tady download Reshade 6.33. Jo? Já už tady mám stáhnutý, takže to stahovat znovu nebudu. A jenom potom, jak se vám to stáhne, jak se vám ukáže Reshade Setup, na to kliknete a ukáže se vám takovýhle okýnko. Na tom okýnku vyberete hru, kterou chcete, což je v mém případě FIFA, potom dáte Next a tady vyberete, co chcete. Já spíš doporučuji Microsoft DirectX, jinak OpenGL, ale spíš Microsoft. Dáte Next, tady dáte Uncheck a Check, ať se vám všechno tady zaškrtne. Dáte Next, teď jenom počkáte nějakou minutku, dvě, než se vám to plně načte. Jakmile se vám to načte, máte tady Social Installer Shade, click the Finish button and exit the Setup tool, tak dáte tady Finish a otevřete tu svoji hru, aby tam byly vlastně ty vaše shadery. Potom si vyberete jazyk, v mém případě tady to mám, česky a Enter, tiskněte libovolné tlačítko. Vezmu si tady třeba Španělsko, Real Madrid třeba, nevím. Potom jakmile si vyberete, tak si dáte vlastně jakou chcete to, takže já si tady dám třeba režim rychlé hry, dovednosti nechci, tréninkové hřiště, vybrat hráče nebo hráčku. Já si tu dám na Cristiano Ronaldo tady. Tak. Voli hráče, 5, tréninkové hřiště. Tak tady mám Cristiana Ronalda a i když vás možná jenom zajímá, jak to udělám, na klávesnici, nevím jestli to mají všichni, ale měli byste tady mít vlastně nad čipkama byste tady měli mít Delete, PGDN, Insert, PG Up, nebo to mám asi já to PG, End a Home. Vy klikněte na Home a to se dostanete do takového menu. Pokud nebudete mít toho menu, tak vlastně dáte jenom Continue a teďka si jenom vyberete věci, které tady chcete, takže třeba já si tady vyberu takhle, se takhle podívám, ne to nechci, Advanced, Auto Harder to si nechám, to je mega dobrý, Advanced, jo, tak to nechci, tohle nechám, ne, doporučuji Motion Blur, což je to nejlepší asi na tomhle. A teďka jenom můžu vlastně jenom hrát. Doufám, že se vám tohle video líbilo. Nezapomeňte dát like, odběr a u dalšího videa čau!